Historie vypsané fixy. Slovenské tango 3. Na zatím poslední slovenský výpad vyrážíme rozdělení na dvě skupiny. V první skupině jsem já, Peters, brácha a Demijo. My jedeme do Svidníka dodávkou. Skupina číslo 2, Mejla, Main a Didla, zvolili raději vlak. Sraz je v Prešově na nádraží. Ukazuje se to jako docela dobrá volba. Dodávka není totálně narvaná a možná má i menší spotřebu. Neúčast krále benzínofílie Mejly se projevila i na naší přepravní rychlosti. Jsme výrazně rychlejší, ale zase není do koho rejt a neprobíhá tradiční souboj mezi Mejlou a Mejňákem o to, kdo je větší šéf, takže trochu nuda. Nejlepší je, že když napíšu ve Wordu slovo Mejňákem, tak se to opraví na Kejhákem. Mejla zůstává dál Mejlou. Tak třeba je to trochu vtipný. Kapitola 1. Svidník. Máme dobrý čas a tak zastavujeme blízko slovenských hranic a dáváme si oběd. V motorestu skoro nikdo není a tak je jídlo hned a je dost dobrý. Dokonce i Demijo si dal něco teplýho. To jsem hodně dlouho nezažil. No a pak pokračujeme dál. Do Svidníka ze San Piega je to cca 10 hodin cesty a my nejsme ani v polovině. Tento náš výjezd se stal hlavním tématem našich debat už od té doby, kdy Mejla s Mejňákem zjistili polohu našeho cíle na mapě. Z Prahy to je ještě dál, to plně chápu, ale třeba v porovnání s cestováním kapely už jsme doma po Severní Americe. 28 koncertů za 30 dnů, minimální přejezd 500 km. Je cesta vypsané fixy do Svidníka, jako kdybychom měli hrát s vypsanou fixou z Pardubic třeba do Chrudimi. Na druhou stranu je fakt, že už jsme doma hraje z původní sestavy jenom Míra Vanek. Nakonec jsme dopravní systém vymysleli a díky tomu jsme se mohli pořádně roztáhnout na předním sedadle a nemuseli jsme trpět ve šneku. Z cesty moc zážitku nemám, protože upadám do jakéhosi polospánku. Zdá se mi prapodivný sen, ve kterým jedu v polském Fiatu s bráchou a taky se svým dědou, který už je dávno po smrti. Ve snu nám upadává kolo a brácha nás přesvědčuje, že to dojedeme se třema. Furt se s ním dohaduju, až nakonec jdu k starému baráku, který tam stojí, a zvoním s tím, že tamto kolo seženu. Dlouho nikdo neotvírá, ale je odemčeno. Tak tam vlezu a najednou stojím v místnosti, kde se nachází celá rodina. Muž, žena, děti, plus pes. Jsem docela šokovaný, protože jsou všichni slepí, mimo psa. Vysvětlujou mi, že mi nemohou pomoct. Jdu ven k autu, kde stojí děda a brácha. Najednou se ze zatáčky přiřítí další auto plný mladých kluků a vletí přímo do malého můstku v příkopu. Je to strašná rána. Všichni vybíhají z toho auta a zdrhají pryč. My tam furt stojíme u toho auta bez kola. To druhý auto vybuchuje, takže se lekám tak mocně, že se okamžitě budím a tím pádem přicházím o celkové rozuzlení z nové situace. Jsme kousek před Prešovem. Tady jsme taky měli hrát, ale bohužel byl tento koncert společně s koncertem v Košicích nakonec odvolán. Dle mých zpráv je Prešov slovenská hudební meka, a tak mě to docela mrzí. Zastavujeme u nádraží, který mi trochu, ale fakt jenom trochu připomíná nádraží v San Piegu. Možná to je podobnýma obkladama a taky podobným tvarem. Jsme na místě o cca hodinu dříve a tak jdeme čekat přímo na nádražní haly. Nikde nikdo. Totálně vymetená budova, až na dva lidi. První je bezdomovec na lavičce s igelitkou. Igelitka je plná laváčů a některý jsou asi rozbitý a tak vytékají děravou taškou ven. Pomalu zvětšující se kaluž je jediný pohyb, který v této situaci v celé hale registruju. Chlápek spí sám v sobě. Druhou obyvatelkou tohoto prostoru je stará babka, schoulená mezi oprýskaným radiátorem a bankomatem Istrobanky. Má na sobě šátek a velký červený kabát, který barevně koresponduje s designem místního bankovního kolosu. Dva zástupci různých světů ve stejných barvách a začínající na stejné písmeno. Babička a banka. Bezprizorní bezdomovkyně a bohatý bankomat a všude kolem mramor. Ticho. A sem tam zavrkání dvou holubů, který se choulej ve výklenku nad tím vším. Čumíme na to jako idioti. Jsou Velikonoce.
Místo Ježíše, který měl v téhle chvíli dorazit do haly a spasit všechny, včetně nás, doráží dva prapodivní měští fízlové a vyhazujou chlápka i babku ven do kosy. Velice si to vyhazování užívají. Babka se snaží neustálým přemísťováním po hale vydržet v teple, ale při této hustotě lidí na tomto místě nemá šanci. Takže tam nakonec zůstáváme jenom my. Mrcasíme se na Prešov Station a já si vzpomínám na Krakov Glovny. Viz minulá historie. Každý nádraží je jiný, ale někteří jsou stejně smutný. Tak to je tenhle případ. Krakov rovná se Prešov. Možná, že akorát záleží na tom, kdy, jak a proč se tam vyskytneš. Důležitý je tam nezůstat. Konečně přijíždí vlak s Mailou, Mainem a Didlou. Opouštíme Prešov a valíme to na Svidník. Projíždíme zvláštní krajinou. Kopce, les, roztroušené malé vesnice. Jsme tak trochu na konci světa. Stmívá se a všude jsou rozsvícený kostely. Má to až takovej lehce strašidelně magický nádech. Myslím, že to necítím sám. Začínají se rozjíždět hrůzostrašné historky o tom, co nás čeká ve Svitníku. Kouzlo nového místa vyvolává mozkovou aktivitu a zamezuje stereotypu. Tak to je v každý kolalokový limonádě. Dorážíme do cíle a rychlosti blesku nacházíme místní klub. Je sice trochu malej, ale velice útulnej. Ubytování je přímo v něm, to je výborný. Není žádná předkapela, budeme hrát pouze my. Zvučíme, rozhlížíme se a prozkoumáváme situaci. Lidé se trousí jednotlivě i po skupinkách. Hrajeme fotbálek a pouštíme místní jukebox, který je docela dobrý. Nakonec do klubu doráží cca 150 lidí, což nikdo z nás nečekal. Je trochu zvláštní, že když začínáme, tak všichni sedí. Možná je to tím, že lidé zde mají dnes prožít fázi půstu. Žádný jídlo, alkohol, zpěv, pouze těžká kontemplace. A to se během prvních pěti písní nemění. Nakonec se nám prolomení situace daří a koncert je fakt dobrý. Přichází za mnou týpek a říká: Věš, něco mě mal piť, tančit, zpěvat. A všetko toto už jsem robil při vašem koncertě. Dobré to bylo. Po koncertě propouká masivní pouštění jukeboxu a to už se nepostí nikdo. Největší nepřítel koncertu ve Svidníku Maila se proměňuje v absolutního kámoše všech místních figur. Maila to prostě s lidma umí. Například mě prodal svůj starý aparát, který v podstatě nepotřebuju. Tak to by nebylo zas tak nestandardní, jenže zajímavější je to, že ve chvíli, kdy mi ho prodal, si ode mě půlku toho aparátu zase dlouhodobě půjčil. Nakonec mi zalepil pusu svojí starou kytarou. Tu zase půjčil kytaristovi z Prohrály. Takže teď už mám skoro celý oldschoolový nástrojový vybavení vypsané fixy. Mailová kytara, Dymalovo mainová basa a moje kytara. Chybí už jen Petersovi pomalovaný bubny, jenže ty mě jsou na nic, protože umím jenom jeden rytmus. Východňary se ukazují jako pohodoví týpci, kteří milují pouštění jukeboxu. Je totálně zamořený a nejde v něm předbíhat. Je to trochu škoda, ale na druhou stranu jsem vyslechl písně, které bych si asi normálně nepustil. Nejvíc všichni pařejí na Vítěk. Ten bych si pustil i já. Po klubu se motá obrovský hlohlavý týpek. Furt do někoho naráží a tak si dávám bacha, abych v něm nevyvolal osobním nárazem pocit, že má důvod vydat do huby. Člověk se tam něco tak nějak vytuší. Za 10 minut je tenhle týpek přilepený na baru. Jednou rukou drží panák a druhou objímá Mailu. Vypadají, jako kdyby spolu chodili ve Svidníku na základku, byli největší kámoši a od té doby se neviděli. Co na to říct? Nic. Podstupujeme mnoho fotbalkových bitev s místními týmy, no a pak to balíme. Jdeme spát. Ty Mailo, ten šílený svalovec vypadal nebezpečně. Maila se lišácky uchechtne. Jsem ho zaregistroval hned, tak jsem do něj v rámci československého přátelství poslal pár štěnic a byl v klidu. Maila to prostě s lidma umí. Maila ví, do koho má poslat štěnici.